vlastně rozhodla o výsledku, jsme byli často vylučovaní, přestože jsme tam mohli jít do vedení, měli jsme tam velkou šanci. Vyhrali jsme s takhle silným soupeřem, nemůžeme hrát ve čtyřech, musíme to držet 5-5 stále. Tam to rozhodlo, ta poslední třetina, samozřejmě jsme chtěli dát gól, byly tam nějaké šance, nedali jsme, tak prostě soupeř byl hodně silný, musíme uznat jejich sílu dneska a byli jsme slabším soupeřem, proto jsme prohráli. Ďakujem pekne. We really concentrated on starting simple, and I thought we did that. We stuck to our game plan, get the puck deep, and playing our game. We did a good job. So, good intensity level, good physical play, and to win the game. So it's a good game, good start, but a lot of hockey left in this series. Koncentrovali sme sa na to, aby sme začali jednoducho do tela, čo sa nám aj podarilo. Myslím si, že v tej druhej tretine dali sme 4 góly, ale ešte veľa hokeja ostalo a musíme hrať tak, ako sme hrať dnes.